Tak na tohle si moc dobře vzpomínám, to jsem byl s kamarádama na chatě, byli jsme tam asi 2 dny. A taková ta opravdu ranní pohoda, protože celá ta chalupa je v podstatě někde, kde není Wi-Fi, kde pořádně není signál, kde opravdu je to odříznutý od civilizace, tak je to takový, řekněme, krásný pocit vědět, že se vám nikdo nedovolá, že vám nepřijde žádný mail. Další taková nostalgická fotografie, kdy mi byly 4 roky a člověk na to dětství vždycky rád vzpomíná, já na něj vzpomínám možná o něco víc, protože jsem takový typ, který rád vzpomíná na to, co bylo, hlavně v tom období, kdy jsem nemusel nic řešit, kdy jsem byl prostě dítě se vším všudy. Nebyl jsem ovlivněn technologií, neměl jsem mobil, neměl jsem počítač, ani video jsme neměli, neměli jsme prakticky, nebo já jsem neměl nic, takže to jediné, co jsem měl, tak byly nějaký hmotné hračky, deskové hry a podobně. A myslím si, že ze mě možná, to musíte posoudit vy, vyrostl i docela v pohodě člověk. Jelikož mi pořád lidé říkali, že mi smrdí šátek, tak jsem tomu chtěl předejít a začal jsem si ho vonět. Tak a od té doby všichni říkají, že mi ten šátek voní. Takže tady znáte moje tajemství, proč mi přestal smrdět šátek. Asi tohle koně znáte, protože pokaždý, když jdu po Václaváku, tak tam někde hraje. Viděl jsem ho i bez té koní masky a vypadá docela hezky. Pokud na něho chcete číslo, tak napište, já vám ho dám. Není vůbec problém, jestli chcete chodit s koněm. A je tady zaříkávač lží. Právě ten den, onen den. Wow, už je to 67 týdnů a právě od jedné úplně super fajn skupiny lidí jsem dostal tenhle úplně super fajn úžasný dort. Fakt je to dort. Byl celý čokoládový, byl tam nějaký pudinkový čokoládový puding, vanilkový puding. Měl to snad 50 kilo. To zase ne, ale byl strašně úžasný, strašně dobrý. Tady to nahoře, to byla čokoláda. Prostě wow. Bylo to tak strašně úžasný, strašně dobrý a ten den, nebo ten druhý den spíše, tak jsem ten dort měl ještě s kamarády k snídani, ke svačině, k obědu, ke svačině, k večeři, k půnoční svačině. Byl jsem úplně předortovaný, ale děkuju moc za ten dort, jste úžasný. A tohle je pytel z dárky, které jsem dostal na zaříkávače lží. Bylo toho naprosto strašně moc a jelikož to byla úplně moje první akce, tak skoro každý mi tam něco dal, minimálně dopis, ale těch krabic bylo strašně moc, takže jsem přišel domů a měl jsem neuvěřitelně moc plišáků, jídla, dopisů, obrázků. Pro mě to bylo úplně úžasné, protože jsem do té doby nikdy nic od nikoho nedostal. Možná si říkáte, že Steak je docela rebel, ale myslím si, že zrovna tihle borci jsou mnohem větší rebelové, protože místo, aby jezdili třeba metrem nebo autem, tak jezdí prostě na trubkách. To si myslím, že je docela dost hustý a tihle borci si označení rebel opravdu zaslouží. Tady je fotka, kde jsem bez masky, kde se fotím ze spodu, takže tady můžete vidět tvár mojí držky, moje uši, můj krk a bradu. Ale hlavně vidíte moji držku a vypadá to opravdu divně. A takhle to nějak vypadalo, když jsem točil sérii Nabox a otevíral jsem tam ty dárky ze zaříkávače lží, protože těch papírů, věcí okolo bylo strašně moc. Těch dárků bylo... Nikdy jsem tolik dárků nedostal. Na několikery Vánoce, svátky, narozeniny, prostě vůbec nic. Za to vám strašně moc děkuju. A mimo to asi den, ten druhý den potom, co byl zaříkávač lží, tak jsem se sešel poprvé v životě s Reigem a chtěl ode mě podpis, tak jsem se mu podepsal. Je to v pohodě člověk, v pohodě chlapík a takový lidi já mám rád. Tak já moc děkuju za zhlédnutí, pokud se vám tohle video líbilo, tak ho ohodnoťte palcem nahoru neboli lajkem, napište komentář a třeba napište i to, jaká fotka se vám líbila či nelíbila. Mějte se hezky, mějte se nejfajnově a sayonara!